Sir James Fraser Stirling, britský architekt a třetí držitel Pritzkerovy ceny. Studoval architekturu v Liverpoolu, kde ho silně inspiroval a v další tvorbě silně ovlivnil pedagog a významný teoretik architektury Colin Rowe, a to především jeho vírou v konec modernismu. Tím, že se jeho tvorba velice upínala ke Colinovým teoriím, si vysloužil trošku nelichotivou přezdívku Rowe kreslič. A tak se dostáváme k jeho tvorbě. Stirling se řadí převážně do nového brutalismu, moderny, což sám odmítal, a dokonce k neoklasicismu. Výrazné ukázky jeho brutalistní a industriální tvorby jsou Fakulta strojní univerzity v Leicesteru, kde kombinuje režné zdivo s kovovými zasklenými prvky, a dále Fakulta historie univerzity v Cambridge, typická dvěma křídly obklopující čítárnu s polygonální stupňovitou zasklenou střešní konstrukcí. A toto je zbytek.